Akademie Talent La Sofia. Je to tady strašně tvrdý, ale makáme. A hlavně Iveta mi ukázala, že když věřím v něco, tak toho můžu dosáhnout bílý. A tím, že se budu snažit a budu věřit, že to dokážu. Myslím, že La Sofia je úžasný projekt, že ne každý má ty peníze na to, aby se mohl díky penězům dostat někam dál. A že je to super. Tak pocity mám takové smíšené, to tady super, ale je to dřina. Přišel jsem sem, protože mi to přijde zajímavý, tato soutěž La Sofia. A přišel jsem sem, získal nové zkušenosti. Moc se mi tady líbí, můžu se cvičit a tak. Děkuji. Během těch skoro 14 dnů je to obrovská práce na duši toho člověka. Dívejte se na mě, já jsem starý bizon a dívejte se, jak to dám. Snaží se nějakým způsobem pomoci, snažíme se s ním mluvit, snažíme je nějakým způsobem usměrovat třeba na tom hřišti a tak dále. Takže jsme spokojení, mě to naplňuje hodně. Samozřejmě ty životy těch dětí asi ale nejsou jednoduché, ale mě hlavně těší, že tady, když jsme, tak vlastně oni na to zapomenou a mají takovou radost toho, že prostě můžou dělat to, co je baví, a to je konkrétně u těch klubů mých ten fotbal. S projektem La Sofia spolupracuji 4. nebo 5. rokem a jsem tady, nebo vracím se sem hrozně rád, protože mi přijde, že to, co děláme, nebo ta věc, že děti, kteří nemají ten start do toho života úplně ideální, prostřednictvím téhle nadace můžou si ať už v hudbě nebo v tom sportu splnit svoje sny a můžou se jim přiblížit. Je úžasné vidět, jako napredují, jako se stále zlepšují. A je vidět hlavně právě to, jako si toho váží, že tu můžu být. Že vypadnu z těch svojich životů, které nejsou vůbec ľahké. A nesmírně si cení toho, že se tu u nich Ivetka a celý ten tým starají. Tune in everything that goes with it. I thank you all, but it's been no bed of roses, no pleasure cruise. I consider it a challenge before the whole human race, and I ain't gonna lose. Jde o to,
pomáhat dětskám, který buď jsou ze sociálně znevýhodněných rodin, anebo pomáhat prostě dětskám, který jsou v dětských domovů, to je v podstatě smysl celý nadace. To není pořád stejný, že tam není stereotyp a že se posouváme. Talent La Sofia je velmi bohulibý projekt, který vymyslela a založila Iveta Blanarovičová a dává šanci všem nadaným, talentovaným, nadějným dětem z dětských domovů nebo ze sociálně znevýhodněných rodin. Když můžeme pomoct, tak prostě bychom měli. Já když se nás Pepou Vojtvem, tak odkoukáme si jeden druhému na pusu. A jenom v době, kdy prostě máme filiny nebo můžeme, tak se díváme, ale jinak furt jeden nebo druhý koukáme na sebe. Jsme tak jako dali takovej ten kyslík. Ten pocit, že není to jenom všechno černý, není to všechno jenom nebezpečný, nemusí se pořád jenom bránit a být jako v obraně.